Byl to takový ledový vítr, který by se přehnal z jiného světa, z nějakého místa, velmi vzdáleného od Boha. Dokonce i nás anděli zamrazilo. Byl to úlek. Jakoby se panice na okamžik podařilo vypáčit nebeskou bránu, a dostat se jakousi škvírou dovnitř, a nikdo již nebyl v bezpečí. Zdálo se nám, jako by světlo nenávratně mizelo. Někteří říkali, že slyšeli pronikavý výkřik. Jiní naopak tvrdili, že bylo ticho, jako by celé stvoření přikryla těžká deka z mlhy. Byla to beznadějná noc, jako naprostá nepřítomnost. Ale či? Kdo si zmínil doposud neslíchaná slova? strach, smutek, smrt. Čerstvě vymyšlená slova, pro něž nebylo v nebeské slávě místo. A přesto se nás právě něco takového nepochybně dotklo. A teď se to vzdalovalo. Michael, generál nebeského vojska, byl první, kdo promluvil. Je to stejné jako tenkrát, vzpomínáte? Jakoby Lucifer opět padl do propasti. Je to opět hřích. Na zemi docházelo ke změně. Květiny se ozbrojily trny, čápy se vznesly do výše a začalo první stěhování ptáků, kteří od té doby nadále prchají z ráje a hledají zaslíbenou zem. Prameny vyschly, zmije napichovaly své váčky jedem a štíři si nabrousili bodce. Člověk již nebyl králem stvoření, ale jakýmsi druhem obludného a agresivního viru. Uvnitř zdravého těla, které se, protože bylo božím dílem, proti němu bouřilo, jako proti zvrhlému tyranovi. Jdi ode mě pryč, proč si přišel ubližovat mi? Zrodily se bouřky, zemětřesení, hurikány, Země bude tvou vinou prokletá, v potu tváře z ní budeš získávat obživu pro všechny dny svého života. Bude ti plodit trny a hloží. Člověk byl vyhnán z ráje. A dál už to znáte. V nebi trvalo zamrazení z hříchu jen chvilku. Brzy opět zavládlo ono nezničitelné štěstí, které ani anděli nejsou schopni popsat. A hospodin, Kdybych řekl, že Bůh plakal, možná by se některý z vašich teologů pohoršil. Bůh přece nepláče. Řekl by, Bůh je v nebi nekonečně šťastný. A když říkáte štěstí, víte, co to znamená? Víte, o čem mluvíte? O lásce. To ano. Toto slovo se tomu rozhodně blíží nejvíc, i když úplně tomu porozumíte až tady nahoře. Chápete však, že láska je především život, radost, utrpení. Lze si snad představit lásku chladnou jako led, neměnou jako studená skála? Bůh takový není. Jeho štěstí spočívá také v tom, že kvůli těm, které miluje, neodmítne bolest. Proto Bůh vysoko na nebi plakal. A zatímco stavil svůj betlem, přemýšlel nad tím, jak ulevit své bolesti. Pohlédl na jesličky a začal snít o sladkém ohni, který by si razil cestičku po tvářičkách děťátka. O šňůrce zářivých perel, které by hvězda rozpalovala do stříbrna a které by hořkly na rtech. Bůh je nazval slzami. A přebohatěji mi zaplavil Ježíškovi oči.